Milé dámy, já vás velice zdravím a je mi velikou ctí, že jste obdrželi testovací beauty balíček a společně se mnou se zapojujete do našeho maratonu krásy, do našeho projektu. Jedná se o testování úžasných přípravků péče o pleť, který je systematický, abyste na své pleti cítili rozdíly, cítili příjemný pocit a velice si to užívali, relaxovali. Každý den vlastně máte rozdělený do pytlíčků, pondělí až pátek, a každý den budeme hýčkat vaši pleť. Na vás je jenom, abyste si to užívali, relaxovali a abyste si na sebe našla 5 minut ve své koupelně. Jako první den v pondělí si otestujeme a uděláme vaši pleť hedvábnou. Takže se zaměříme na péči o pleť. Každý den ode mě obdržíte ráno videjko, podle kterého vlastně vy si to na té pleti provedete, vy si ty přípravky nanesete a tím stylem si je budete používat. Takže mě velice jenom zajímá vaše pocity, co vám to na té pleti dělá, jak se vaše pleť cítí a jak se celkově cítíte vy. Jako druhý den si uděláme multimasking, zaměříme se na masky. Budeme maskovat, protože naše masky jdou kombinovat, takže si naneseme 3 různé masky na naši pleť a zase necháme naši pleť odpočívat, relaxovat 20 minut. Jako třetí den ve středu si uděláme a použijeme vlastně plastického chirurga v tubě, protože víte, že naše pleťová kosmetika je aktivní a na naší pleti velice dobře funguje proti vrázkám, proti stárnutí pleti a má patentovaný komplex. Takže si to osobně na své pleti vyzkoušíte a zase budete vnímat příjemné pocity. Ve čtvrtek, předposlední den našeho projektu Maraton krásy, se zaměříme na svůdné rty a svůdné oči. A pátý den nás čeká ochrana pleti. Věřím, že si to budete velice užívat, relaxovat ze svého pohodlí domova a že vám ty přípravky budou velice příjemné, protože každá žena si v dnešní době zaslouží relax a chviličku času sama pro sebe. Takže si to moc užívejte a já se těším na vaše příjemné pocity. Krásný den!